Jezevce se rys naopak lovit zdráhá, protože i když jsou malí a vypadají neohrabaně, počínají si velmi neohroženě. Mladí jezevci také prozkoumávají okolí své nory. Opravy a rozšiřování probíhají průběžně. Jezevčí nory jsou často mimořádně rozlehlé a slouží jako obydlí mnoha generacím. Skály a odumřelé stromy poskytují skrýše, které nejsou v monokultuře vůbec vidět. Dokonce i početná jezevčí rodina se může za svými záležitostmi vydat nepozorována, pokud se neprozradí sama. Mladí znatelně vyrostli a jsou vždy připraveni se poprat. V jezevčích norách často žije v mírumilovné pospolitosti několik spřízněných rodin. Pravý multigenerační domov. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.